Tak, teď se nám tak kamera je zapla a já vstupuji. Pokaždé, když vstupuji, tak tady říkám takovou pohádku o tom, že celý večer improvizuji. No se to poslední dobou už úplně nebylo jako pravda, protože už jsem věděl, co mě čeká, ale nevěděl jsem, co mě čeká na těchto recitálech, protože ty jsou úplně jiné. Abych na začátku mohl říct takovou tu řečnickou otázku s těmi odpověďmi, že máme jako jednu dobu, že jako stala se jedna dobrá věc a jedna špatná, nebo jako nějaká náhoda, tak ta špatná je, že nám omarodilo strašně moc dětí. Úplně na poslední chvíli Tomáš Perdoch nemůže přijet, protože je dneska u lékaře v Brně, zítra jde do Švédska. Pojďte si se mnou podívat, můžete? Tím se nám rozpadl takový ten vrchol toho večera, který tady vždycky zažíváme s kvartetem úžasným Lukovským. Taky se nám na poslední chvíli včera rozpadl soubor ve Frištáku, ty se dělal paní Svichrovou, protože Verunka teda se připravovala úplně skvěle, ale nejdříve na školu v přírodě odjel Štěpa Krajča, bratranec tady, Amádia Krajči, a potom ještě včera teda vám do toho vidle hodila ještě Natálka, která měla nějakou reakci po očkování. Ale to je právě takový jako ten příjemný, a ještě spoustu jiných dětí. Jo, ještě vlastně dneska ráno tady já jsem ještě musel přepisovat program, měla vystoupit tvoje spolužačka, nejmladší, že Elenka, která dostala zase nějakou chřipku. No, tak a ta pozitivní zpráva je, že to nebude trvat 2 hodiny. A to zase myslím aj rádi, ne? Nebo tak příště to bude zase 2 hodiny, dobře? 3. Vidím, že jste zklamaní. A já bych asi spíš ještě našel na začátek pár těch pozitiv. To největší pozitivum je, že uvidíte, že ti mladí utáhnou ten koncert úplně výborně. To, co opakuju, třída let pořád nahoru a dnešní druháci, třetíáci hrají a před 4 lety sedmáci. Takže těšte se, bude to hezké. Něco budeme tady se snažit skloubit přímo na pódiu, protože něco nám jako vždycky do toho vletí. Nemáme všechno úplně 100% cvičené, ale myslím si, že jsme zase za půl roku udělali velký posun. Teresko, pojď už na pódium, já tě uvedu. Tereska tam má první vystoupení a ona to krásně zvládne. Podívej se, už jsem tady, ty sedni si, jo. Tak, měli jsme nachystané asi 4 děti, co začínali a ještě nevystupovali. Tereska si nezahrála v zimě. A teďka to je premiéra, Terka je dobře připravená, když bude nějaký výpadek, úplná pohodička. Co zahraje? Smutek pocestného a jdeme na výlet Paťána Stacha. Vážnou štěstí.
se mnohokrát stalo, fakt, že jsem na pódiu dostal úplné okno, no to prostě trochu ta nervozita dělá. První skladba úplně fantastická, chvilku to chytal, ale pak vidíš, že se to krásně uvolnilo. A tu druhou udělala tak, že ani já bych nepoznal, že tam bylo pár nějakých chyb. Takže úplně příště úplně v klidu, jo? Tak, teďka, další prváci, ale to už jsou ostřílení zajíci. Já teďka dám napsanou milongu, že zahraje Tomáš Hutička s Robinem Manou, oni jsou spolužáci. A ještě než je tady pozvu, tak řeknu, že tyhle ty recitály budou ještě v něčem jiné, protože já jsem připravil, kromě zákusků, na které se děti těší, speciální učitelské ceny, protože je to reakce na to, že opravdu ty ročníky, a zvlášť ve Fryštáku z Lukovička, úplně taková invaze lukovických géniů nám tam vtrhla. Tak já jsem udělal pro ty mladší takové ceny, které potom dám. Takže klukům už teda můžu říct, to jsem se teďka trochu prořekl, že něco na ně čekal, on to tak jako tuší. A budou to takové medaile ze žabáky a udělal jsem zlaté, stříbrné, bronzové a já vám potom ještě něco řeknu, za co to dostali a tak dále. Takže první, kdo přijde, kluci, jak to uděláme? Teďka zahrajeme Tomáš, jo? Tomáš je úplně skvělý, má vynikající tón, hraje dokonce z nechty, je to tak? A zahraje nám malou etudu od Taťany Stachák, což je, oni se kluci dostali opravdu zase v tom Fryštáku nejdál, tam, kam se ti prváčci dostali. Takže je to arpeggio, 4 prsty, taková romantická skladba. Kluci to tam ale znají zase, ale to už je samozřejmě ještě jiná kapitola. A potom zahrajeme spolu milongu. Dneska teda výjimečně uslyšíte dvakrát. Já vám potom řeknu proč. Takže malá etuda, Tomáš Hutička. Tomáš se ke mně dívá, protože teďka bude trochu improvizovaná část. My zahrajeme dvakrát milongu, co kluci měli zahrát spolu, ale Tomáš byl zase taky včera kdesi, že v Zubaře nebo kde. Tak jsme to nezvládli sehrát, tak já si to zahraju vždycky na nějaký nástroj, s každým skutku zvlášť. A ještě hledám takové to charastivo. To je moje takové oblíbené, víš, že asi vždycky tady na začátek něco, jo? Jo, tady. Jo, super. Tak. A zahraj si to potom mají Robčák. To bude na krátké. Tak já si to vesem můžu. Tak, ještě si upravím nastavit.
pozvu jeho kolegu Romana, já už stáhnu. Ten nám zahraje Nocturno. To myslím, holky, co to v loni dotáhli, nejdál hráli možná až letos. Tak je to zase úžasný, že se to podařilo takhle nacvičit a potom dáme potom aj milongu. Já si vyměním chrastidlo za tamto kovový, jo? A že bychom vzali ještě kolegu, že by nám tady zachotil na tohle lehce. No, nehůse, pojď za náma. Má to být improvizované, tak pojď. Lehce, no. Mirka Němcová, která má dílnu keramickou, vytvořila medaile. Tady tyhle ty jsou zlaté. Kluci, pojďte za mnou. Tak, to jsou takový pamětní. Nemá to říkat, že hraje někdo líp nebo hůř, ale spíš jak makal. Jo? Takže jeden žabák, to si dejte. Až budete mít třeba 30 jak Karel Gott, tak to asi bude mít i nějakou hodnotu. Jo? Máte tady 2025 napsané. Jo? Děkuju za výborný výkon. Oni ty ceny jsem je určil fakt jako spíš pro ty mladší a má to být spíš takový upomínkový předmět, ale je pravdou, že oni ti kluci Tomáška úplně obdivují, protože Robin už je muzikant, jako to jde vidět, že prostě je skvělý, ale Tomáš je úplně stejně dobrý, ale on vlastně na nic nehrál, takže on se musel naučit i ty noty a Robin ho táhnul a skončili tak nějak stejně, no je to skvělé. Takže ve Frištáku se dařit bude asi nejvíc. Tak a teďka sáhneme do Lukovička. A počkej, tady z vás jeden je taky z Lukovička. To je síla Lukovec skal.
Lukovskomíra, Lukoveček začátek. Takže teďka musím přivítat ty nejmladší a oni by tradičně měli hrát na začátek. Měli hrát ještě později, nebudou. Musím ten úvod udělat, protože my jsme letos zkusili přihlásit děti po loňských úspěšných soutěžích do celostátních, opravdu velice prestižních soutěží a ta nejprestižnější v republice Praga Guitara, kde jsme vyslali 4 žáky. A teďka přivítám vlastně ty, kteří vyhráli jako jedině opravdu nějakou cenu. V kategorii 0 to je ta nejmladší, ale kdybyste u toho byli, tak byste nechápali tu obrovskou úroveň, jakou ta soutěž měla. A že prostě to 3. místo je úplně jako opravdu velikým úspěchem i pro naši školu. Jirka Kouřil, zvaný, minule jsem říkal Jirka Fan Kouřil, a Tobias Amadeus Krajča, pojďte, kluci. Tak. Kluci jsou pořád v 1. ročníku a předvedu vám i ten recitál, který zahráli, ale ještě něco navíc. Předpokládám, že by žáci dokázali sehrát v takhle malém věku, v 1. třídě, v půlných hodinách, kromě mistrovského repertoáru, který uslyšíte, ještě duety, tak já to nezařažu, ale kluci to zvládli. Zahrají nám hnedka, 2 jeden připravili minulý týden, úplně do pohody. A začneme Odou na radost. A kde je ten druhý? Tam. Co? Jo, tady. Nebo čím začneme? A co máme kluci? Little Rondo? Tak pojďte, už ho nějací slyšet, takže Little Rondo, pak vám to vyměním, jo? Tak, Jiří Kouřil, Tobias Krajča, Little Rondo od Felix Le Coupé. Prosím. To máme Odu na radost. Správně, to jsem tě jenom zkoušel. Máme bystré kytaristy. Jirka si na chvíličku sedne. My to mu poděkujeme hnedka na začátek, to by vám nebude hrát celý repertoár na soutěži. Byly tak přísné kritéria, že museli hrát kluci 5 minut z hlavy, 3 stylová období. To by hrál Green Sleeves z renesance, dvě klasicistní skladby a jednu moderní, a to byla právě ta milonga, kterou přenechal klukům, aby jsme to tady už nehráli. Takže to by vám ale dneska ještě, a na to si počkáme, zahraje úplně něco jiného. První nám zahraje Andantino Matteo Carcassi a já si tě zeptám, chceš to divákům pro ten lepší požitek zahrát na tu kytaru, co je 150 let stará?
Asi jo. A Tak. možná to kapelostr? Já myslím, že to je zbytečné, protože ona je úplně stejně krátká, jak ta... Zkus to. Dobře. Dívej. Takže z kapelostra? Dívej. Co? Chceš kapit? Asi jo. Dobře. Takže teďka to budete mít se zážitkem, protože to by to zahraje na romantickou kytaru. Zahraje vám to, co zahrál z romantického repertoáru. To první bude Andantino Matteo Carcassi, to už je takový spíš romantický, no vlastně romantický a klasicistní Fernando Carulli Allegro Espressivo a potom bude teda úplně taková loutka. A ta bude na tvoji kytaru, jo? Já doufám, že to rádi. Tak, hodně štěstí. teďka bude veliké překvapení. Když tady Toby poprvé vystoupil, tak protože on tady začal s Jirkou v přípravce a Toby neuměl ještě číst, tak já jsem tady ukazoval obrázky, jestli si vzpomínáte, co kluci malovali ještě. A byly tam ty Mozartovy koule a já jsem říkal, podívejte se na to staré video, že má společného vlastně Toby to, že se naučil první číst noty s Wolfgangem Amadem Mozartem. A než se naučil číst písmenka, no a on má ještě podobného víc, protože Wolfgang Amadeus Mozart ve 4 letech poprvé poskládal z první menuet. A maminka mi to posílala, možná neměl ještě ani 8, skladba Famila. Je to tady přímo napsané, potom bude ještě takový překvápko. Napsal jsem tam Tobias Amadeus Krajče, tak doufám, že to je v pohodě. Takže skladba Famila a já položím kytaru a my si to jdeme vychutnat. Je to první kompozice Žáka, kterou kdy tady Žák poskládal. Tak si
Protože teďka musí přijít první překvapení, které se váže k téhle skladbě. My se samozřejmě tuto skladbu pokusíme dál šířit do světa. A základem je notový přepis. Ten jsem ti udělal včera. A hele, ještě to potichu. Necháme to potom zahrát ve finále Tomáše Slávu. Víš, on tam je vzadu někde, on to neví. Tak mu to dám, jestli to zahraje, tak už to uslyšíš, jak to zní. Tak prosím, to je první věc. A potom druhá věc, musíme ti přát samozřejmě, kdo by někdo dostat toho zlatého žabáka než ty. Julka Julinová, pojď. Předej mu žabáka, ploutví mu potřes. Tak, děkujeme moc. Tak takhle si představte, že hraje, tak musí hrát žák, aby získal 3. cenu na Prague Gitaře. Z paměti prostě úžasně. To bylo úplně bez chyby. Tak, a Jirka, kouře už se řídí. Pojď mistře. Ahoj. Jirku jsme teda viděli v duetu. Jirka nám zahraje celý svůj repertoár, který zahrál v Praze. Na moderní kytaru, taky jsme si řekli, že uděláme trošku změnu, ať to není taková nuda, že jo? Takže na moderní kytaru, na kterou hrál celou soutěž, zahraje úžasnou skladbu od Marka Andeze Cancion. Potom zahraje na romantickou kytaru, aby jsme zase měli 3 skladby. Mauro Giuliani, Allegro, Andante od Fernanda Caroliho a renesanční Špagnoletto od tanečníka italského renesančního Cesare Negriho, kde si teda vezmu i pár vteřin slávy já, když mu budu doprovázet na tamburínu. Tak, Jirko, pojď. Teďka dáme tu starou kytaru. Zahraj, jak jsi to hrál na písce. Určitě teďka zahrál, myslím, toho Giulianiho, že? Nemusíš si zahrát něco jiného? To Giulianiho, ne? Mělo by to být nádherné. Jo? Jo, jo? Jo? Takže Allegro Mauro Giuliani.
Poznáš, že? Tak vyvětráme. Tak, teďka, my jsme s Jirkou včera měli hodinu, tak jsme se cvičili, řekli jsme, nezahrajeme tu renesanci. To je asi možná... Jirko, co hraješ nejradši z těch třech? Toho Andéze a potom, já myslím, že to bude parádní, tady tohleto. Chceš to hrát na tu moderní kytaru? Na to, dobře. Tak, já mám tamburínu s voskem v čelu, která když se záře, tak dělá takové zajímavé zvuky. Tak my vám to ukážu, že Cesare Negri byl renesanční tanečník a on psal vlastně takové loutnové krátké skladby právě, aby učil ty svoje choreografie. No a k tomu se improvizoval určitě nějaké rytmické nástroje. Tak Jirko, snad to moc nepokazí. Musíme zahrát nejdříve ten vosk, aby to dělal ten zvuk a už to tam máme. Můžeme? Zlatého skokana pro Jirku Fankouřila přinese dneska asi možná jeden z nejlepších kytaristů Honza Doležal. Já jsem tak schválně nachystal, vy si to myslíte, ta měnící generace to má nějaký kontakt. Řeknu moc Jirka Fankouřil, třetí místo Kytara klasika. A my už se teďka suneme dál. Já se jenom musím dělat místo. Jiříčku, můžete poprosit, že bychom ty kytárky kluci dali tam dozadu, jak jsou ty pohovky. Tady máme místo. Jo, tady, děkuju. Verunka Sichrová. Very. Já řekl, to je taký zlatý žabák. Verča Sichrová hraje 2 roky. Chodí s Natálkou Chupíkovou, která má nějakou alergickou reakci na očkování, takže dneska jí maminka ani si neposlala do školy, nějak se necítila. Verča je takový má velmi dobrý tón. Zahraje nám 2 věci, Malá romance od Taťany Stachak a Bure. A potom ještě uvidíme i ve flamenkovém bloku a ještě v tom překvapení nakonec, že? Tak to nebudeme říkat, co to je. Tak, chce razit.
Holky, pojďte. My teďka zopakujeme naposledy, to, co jsme naposledy teďka, když jsme hrali flamenkovou show, taky jenom v takhle vetře. Natálka nám tam chyběla taky, že jo? Se bojí flamenkové show, přitom je to nejlepší show, kterou jsme tu kdy měli. Příští rok čeká tady na klupy. 3 skladby od Kalatuida, starý flamenkový takový kytarista, už nežijící. Jsme si připravili, my to dneska asi zahrajeme naposledy, ty skladby nám hodně dali. Chce ještě podnožku? A nebo chce někdo desku? Máme desku. Jo? Takže ještě tady přibyla Laura Jurčíková. My jsme se to zahrali před měsícem na mikrofony ve Frištáku. Tak, já budu teďka zase tak prosit nějak kolegu. První, si to asi zvládnu. Tak, já si vezmu papír a přečtu, co tam je. Hopy. Vanda Anguilo, Bartolomé Catalon zahraje, Veronika Sichrová, Bulerias zahraje Laura Jurčíková a Bočeto Andaluz. Já si to nepamatuju, jak jsem to tam mlátil, nějak to vymyslel. Ludíku, pojď za mnou tady, nějak to dáme spolu. Protože ty flamenkové věci jsou jako vždy improvizované, to nemá být jako, že to je nějak naskoušené. Ta rytmika je tam opravdu součástí, ale není to z dob flamenka, ale už z doby baroka, kdy sedali hráči na bicí nástroje a nějak improvizovali. Takže
vše po Andalus. Tady před 3 lety hrál Vítě Ticháček na konci roku, jako to pálí ve 4. ročníku krásně. Tak, prosím. A ještě, než se rozloučím s Verunkou, Verunko, ty ode mě dostaneš taky zlatého skoka na roku, protože Verča má vynikající tón. Já jenom o Verunce řeknu, že ona dělá taky úplně všechno a já zatím obdivuji, jak se drží, protože Verunka začala ještě chodit i na saxofon. Hraje házenou, 2krát týdně trénuje, ještě hraje zápasy. Je taková tvrděčka, že minulý týden přišla s převracenýma prstama a hrála. Zdobí velmi dobrý tón, příští a hlavně bojovala v takovém, letos, jak jsou holky obě dvě talentované, špatném systému, kdy, nebo špatném, prostě musíme to tak mít, že musí první 2 roky chodit spolu a opravdu na tak talentovanou žečku jako nějakých 20 minut prostě nestačí na to dělení od toho 2. ročníku. Takže já se těším, že příští rok to se posuneme, to máš na památku, jo? Tak a poděkujeme ještě Lauře Jurčíkové, která si s náma zahrála. Vypadá to, že naposledy, je to tak? Nedá se. Musíme zase z Lukovička narvovat nějakého talenta velkého. Tak a zůstane nám tady už jenom lidé, jo? Holky, my si potom zahrajeme ještě na... My se potkáme v tom překvapení a to samozřejmě nebudu teďka říkat, co to je. Lili Žitníková. Lili, já jsem normálně myslel, že už si ta starší generace řídit cenu nedám, ale mám tam nějakou, protože to by nebylo fér. Lilče nám rozjela vlastně před 4 lety takovou tu mladou generaci ve Freištátu, kde to bylo slabší. A myslím si, že byla největší inspirací pro všechny ty, kteří dneska přichází a postupují opravdu velice rychle dopředu, ať je to třeba Robin, nebo to hraje fantasticky. Zahraje 2 skladby. Tu poslední si připravila během týdne, čerta, kterým asi budeme zabývat i příště. Lili, já tě možná poprosím, ještě se vytoč víc takhle k lidem. A dělej si to od Leo Brauera. A potom si připravila nádhernou skladbu, tu hraje úžasně. Od Marilyn má úplná premiéra. Souvenir, čili vzpomínka.
Lilča by si zasloužila 3krát zlatou medaili, ono to fakt jako nemá nějakou porovnávací. Já jsem ti udělal takovou vzácnou. Ona je stříbrná, protože na začátku jsme trošku to, ale je pozlacená. A to je ten prach, a aby to bylo příští rok ještě víc, protože Lilča má úplně na to. A i nechty se nám podařily dorůst. Dneska jsme zahrali bez nechtů, že jo? Ale je fakt skvělá, děkuju moc. Děkuji. To jenom fakt, aby jako nikdo nechápal, že medaile, jak se tady stala, je jako nějaké srovnávání žáků, ne? To má být jenom takové vzpomínkové jakoby ocenění a to je takové jako intuitivní vnímání té práce toho žáka moje jakoby za ten rok, že prostě vím, že něco musel se nahecovat, něco tam bylo, někdy bývá třeba první půlka jiná, jo, druhá, jo, ale vlastně musí říct, že ze všemi, i když ne, třeba jim nedáme daily, protože některé povezu ještě do Bílovic na besídku, některé něco, ale to neznamená, že to je fakt je nějaká cena, to je pomínkový předmět. Tak. Teďka Eliška Stašková, no to je moje oblíbenkyně. Pojď. Teďka jsem šel za ní až do Bílovic v sobotu, aby hrála besídku 50. výročí místní školy. A s kámošem, co nám tady peče ty zákusky, jsme takhle ze Zlína vyšli. Pak jsme si dali za 500 korun nějaké takové malé kuřecí prso tam v té restauraci v Bílovicích. Oni tam v Bílovicích je prostě cena obědu 500 korun. Nechápu, ale to italské, že jo? A Eliška nám tam zahrála 2 věci, zase vám potom něco o ní řeknu. Pod mým vedením je 2 roky, já u ní nepíšu rok, ona je trošku výš, ale v podstatě ona v loni opravdu u mě jako začala, naučila se noty. Stejně možná jak Verunka Sichrová, má nádherný tón, má opravdu jako zase jak Julča Julinová, tady se vždycky říkal, že má absolutní talent pro techniku. Zahraje nám 2 věci, jmenuje 1, 2, Johann Friedrich Daube, a to byl německý loutnista, a potom irský tanec Tatiana Stachak, tak se dá. A jak si to Zvládla to s velice nízkou podložkou. Jirská etida, před 3 dny premiéra v Bílovicích, tak si
poslechneme premiéru na kytarových recitálech. Už to tady před lety jednou hrála Julka Julinová. Eliška je určitě jeden z největších talentů. Po 2 letech má vynikající tón, vyrovnaný. Co bylo nejtěžší z začátku, ji namotivovat k cvičení a myslím si, že když se do toho ještě dáme příští rok víc, takže vždycky bude promlouvat tady úplně v tom topu. Ten, který je mladý a promlouvá v topu, to je Kristián Kušnýr. Takže, jak říkal Oldřich Nový, otevřte oči, přichází. Pojď, Kristiáne. Zahraje nám teďka, se nám vrátil po 14 denní dovolené, opálený. Že jo, je to tak? Bez nechtů. Jinak Kristiánci, letos jsme zkusili ho dát do kategorie číslo 2 na Praga kytara. Myslím si, že jsme nepropadli, ale že jsme byli v té kategorii i nejmladší a chyběly nám trošku zkušenosti, nejenom tobě, ale i mě. Ale celkově to byla dobrá zkušenost. A co jsme si, Kristiáne, řekli, že náš čas v Praze teprve, co? Přijde. Takže on nám zahraje 2 skladby. Ty si to chceš zahrát teďka na tohle? Asi jo. Jo? Já si tak, kytara. Radši bych to zkusil, jestli to ladí. No. Takže co nám zahraje, to bylo na soutěži Astor Piazzolla, slavný argentinský harmonikář, geniální muzikant, jeden z největších muzikantů 20. století a jeho skladba El Via Je, to zahraje na začátek, tuším, a jako druhou Mauro Giuliani, chceš hrát na tu romantickou kytaru, anebo to? Jo, tak zase, aby to nebyl takový tlak, tak ta romantická kytara, když se naladí, jenom vám něco ukážu, takhle vypadala kytara od roku přibližně 1800 do začátku 19. století. Tahle konkrétně někde z konce 19. století má kratší menzuru, to znamená, spíš připomíná ty kytary, co měl třeba Toby. Je konstrukčně úplně jiná, ten zvuk je jemnější. Každá ta romantická kytara měla v podstatě jiný zvuk. A mohla mít i různý počet strun, nebyla to taková nuda. Na přední desku se výhradně používal smrk a na zadní javor a používáme tam umělé střeva. Takže ten zážitek by pro vás jako pro posluchače měl být poměrně autentický, tak jak ho měli posluchači v 19. století. Takže El Vie, Astor Piazzolla, Kristián Kušnýr.
něco o Kristianovi povídá. To, že to od začátku je jasné, když už tady Kristian poprvé stal, že se jedná o takový ten velký talent, tak spolu se snažíme pracovat, čekají nás úspěchy, neúspěchy. Každopádně účast na Prague Gitaře klasice byl veliká zkušenost a my si můžeme zahrát i příští rok ve stejné kategorii. V podstatě spíš bylo nedopatřím, že ta poslední skladba, to já si musím sáhnout do svědomí, že to byla moc velká kláda, kterou se nám nepodařilo docvičit. No my se vždycky pokoušeli jsme se různě namotivovat ty žáky, ty nejmenší různě, zákuskama, křečkem. Křeček už je koupen? Křeček? Jak se jmenuje? Já jsem zapomněl. Jak se jmenuje křeček? Chlupík. Takže chlupík je za 3. cenu od rodičů. Takže snažili jsme se. A my, jestli jste si všimli, tak někteří žáci hrají s takovýma deskama. Já jsem i pár jich daroval. Jsou to vlastně prototypy první, které jsme dělali a od začátku roku, nebo od začátku nového školního roku budeme mít na to ruční takovou dílnu a bude to normálně produkt malovaný. Kristian byl namotivovaný taky tím, že dostane jednu z prvních. On ji teďka převezme jenom symbolicky a já řeknu proč. On si přál na ní mít letadlo, tak já doufám, že se mu bude líbit. Takováhle je skvělá. Takhle vypadá ta deska, se kterou bude hrát. On ještě do ní musí trošku dorůst. A jenom tě poprosím, ty se nám s tím můžeš tady jako třeba vyfotit, ale ještě nám vydáš a já ti dám už je do konce roku. Ale tady ještě máme teďka nové logo, které se tady potom nanese a bude potom zalakovaná. Jo, takže v pohodě, jsi spokojený. Tak, jdeme se to vyfotit, pojďme. Jinak deska se bude jmenovat Guitart, čili spojení kytara a umění. Tak. Tak se s ní ještě potěš a potom si to se vezmu. My dáme opravdu jako věnování, že to je deska vyloženě pro tebe. A vzácná je v tom, že je vlastně jedna z prvních. My máme teďka nahoře prvních asi 300 kusů, které jsme dovezli a malířka to malovala jakoby tady možná 14 dní nazpět. Takže je to takový vlastně jeden z prvních a nejvzácnějších kusů. Jednou určitě bude velice ceněný. Tak. A my se posouváme dál. Já teďka, Honzíku, se dívám s Julinkou, přizvu Judo Duo. To není Judo Duo, Julinka Julinová a Honza Doležal, už tady hráli. Juli, já jsem to možná popletl, nedáme první asi Kavatýnu, ne? Jo, asi jo. Určitě. Dělal jsem... Máš přádělo? A Honza? Jo, tak si zahrajte první Kavatýnu, když tam to zímáš. Jo, mám. Julinka se nám dostala na střední školu z druhé pozice. Na druhé škole byla taky druhá prý, no tak si mohla vybírat. Kytaře jsme letos zase tak moc nedali, ono se to dalo očekávat, byli jsme v pohodě. Ona nikdy zase nebyla takový jako fanatik, ale vždycky víte, že se mi nějak vyzvedával, má vynikající techniku, takže i s tím menším přístupem k cvičení se jí to zkrátka daří, má skvělý tón. Honzo, ty bys zasloužil letos zlatého skokana taky, ale už jsi moc veliký, kamaráde. Něco pro tebe vymyslím za 2 roky, myslím, že to bude taky nějaká prima deska, nebo něco takového. Jinak s těma deskama budeme tady dělat velké potom představení, asi někde na podzim a přizvu nějaké známé kytaristy. Budou tady vystavené jako obrázky a určitě pro děti budou za dobré peníze mají, takže třeba jako dárky nebo něco takového. To vám potom ještě třeba někdy řeknu. Tak jenom abyste věděli, že pro nás je důležité, aby děti na naše věci potom hrály a bylo to nějak cenově přístupné. Všecko to budou originály ručně malované. Tak. Já bych si možná ještě taky radil. Radši se, Honzo, nalaď. Honzi, vesku máš? Tak, skvěle. To, co nám zahrají, se snažíme teďka vypilovat. Je to pořád lepší a lepší. Naposledy jsme to zahráli v kostele v Lukově a to už bylo hodně dobré. A potom vám předvedeme ještě něco, co jsme tady předváděli, ale i s takovou téměř docvičenou třetí částí, která je nejlepší, to je duet
na jednu kytaru, který už jste tady v náznaku viděli. A příští rok oba dva pokračují, mám z toho radost, až tato generace skončí. Nedá se, bude to velký odchod. V Lukově snad se probere ta mladší a začne na sobě dřít, protože myslím si, že lukovští kytaristé zcela jasně ukázali, jsou ve Zlíně nejlepší. Takže ten kvartet je pro mě vlastně jedna z největších jako učitelských, jak se říká, chlub je blbost, chlub neexistuje, že ne? Chlupík. Je to můj největší chlupík. Takže užijte si Kavatinu, Honza Doležal, Julka Julinová, Judo Duo. Přeladíme strunu do loutnového ladění renesanční loutny. Místo G se dává fis. Dalo by se to hrát i v kytarovém ladění, tady tenhle ten duo, ale pak je to úplně nehratelné. My jsme si sami uvěřili, že to je dobré se to naučit. Honzi, dej si tu kytaru, tak aby ti nespadla. Tak. Všichni jste to viděli už, ne? Tady s Honzíkem a s Julkou, jak hráli. Nám tam chyběla třetí část, kde se prohazují ruky. Nám se to nepodařilo úplně do posledního taktu se cítit, že? A tak jsme tam měli takovou fintu, protože Julinka, jak teďka měla ty přijímačky, tak se mockrát s Honzou nepotkali, nebylo to úplně tak pravidelné, takže
některé věci prostě zkrátka nejde. Jsme na malých obcích, je nás málo, ale víte, že prostě všechno jsou to skvělý kytaristi. Takže takhle to vypadá, kdo to neviděl, užijte si to. John Dowland, největší renesanční, Honzíku, ještě se narovnej, ještě udělám úvod. John Dowland, největší renesanční loutnista, jak Honza poznal teďka i šibal takový. A on vlastně napsal první duet, který je pro kytaru, nebo pro loutnu a 4 ruce. Jinak se to hrát nedá, je to velice obtížné. Užijte si to. Vy máte brutální tempo. Dejte pomalej. Honza to zvládal úplně, já si Honzu tady ještě podržím, protože on nám zahraje. To má být pořád jenom pro zábavu, my se snažíme vypilovat, potřebuje na to ještě trošku času. Hráli se to strašně rychle, kdybyste to zahrali trošku dali, tak to bylo to, ale bylo to pěkné. Tak, ale já bych to vlastně vůbec ne... Já jsem to jednou zkusil a nebyl jsem to schopen vůbec jako takhle hrát. Já obdivuji, že to Honza vůbec jako takhle nějak nahmatá. Je to úplně jiné. Honziku, takže dneska uděláme předpremiéru. Já jsem rád, protože tady ti tradičně nejlepší kytaristi jsou tady dneska v menšině. A Honza si připravil asi před týdnem, jsme tak jako nějak na hrubu docvičili dost těžkou jazzovou skladbu od legendárního brazilského skladatele, který měl přezdívku Garoto, jmenuje se Mazurka. Užijte si to.
úplně Honzu moc chválím, protože když se řekne předpremiéra, to znamená, je to nedocvičené. Je to s rizikem, tato skladba je vysoce obtížná. Honzik letos překvapivě velice vylepšil. Děkuju, Honzi. Skvělé to bylo. No! Jsme úplně na závěru. Odpadají soubory, nebo skoro je tam to překvapení, nechte se překvapit. V zimních recitálech si poprvé z prvního místa zahrál Tomáš Slama, zvaný Tomino Slamini. Tome, když byl tady před 3 lety malý, tak si, nebo možná před 2, tak si zahrál poprvé v té flamenkové show a byl fakt takovýhle. A on nám teďka strašně roste, kdo si ho pamatuje ještě z Loňska, pamatujete si ho? Já jsem ho viděl, jak jsi mi poslali si to video z té besídky, jak hráli. A já jsem ho tam nemohl ani poznat. Já jsem si říkal, to není možné, jaký, že to fešák. Já jsem ho tady z legrace přejmenoval na Tomína Slaminiho, aby jsme mohli putovat po Itálii, Benátky, co? Valencie. No už jsme tam byli. A v Praze jsme taky byli. Taky jsme byli sbírat ty zkušenosti, to mi můžeš si sednout. Chci hrát z téhle židle? Takže teďka potvrzuje i to, že opravdu na něho myslíme pořád, asi platí to, že Tomáš Perdoch má takový velký tón, takový oranživý přednes, ale v tom věku, teďka Tomáš má 13, tak Tomáš Perdoch takhle nehrál a to víno se jako tlačí nahoru. Zahraje nám dneska jednu věc, kterou jste slyšeli už kompletně a zahrali na soutěži. Určitě to taky nebyl žádný propadák, ale ty zkušenosti prostě jsme ještě neměli. Sons de Carioles, brazilská skladba. Tu zahrajeme první a potom zahrajeme toho Bacha, je to tak? A tentokrát uslyšíte, kdo jste neslyšeli od něho teďka minulý týden nebo před 14 dny v kostele v Lukově, zahraje Gavotu z Loutnové svity s označením BWV 995, to jsou takové čísílka od Johana Sebastiana Bacha. Index obtížnosti, vše virtuózní skladby. Takže si to užijte, ale Tomi, my jsme se na tebe trošku spikli. Ještě, je tady takové překvapko, ty jsi byl vzadu. Ty teďka dostaneš zahrát nám, abys potvrdil tady tu svoji pozici něco z not, takovou moderní črtu, kterou poskládal Tobias Amadeus Krajča, je tady zapsán. Já ti na to posvítím, je to skladba, kterou hrál. A my jsme řekli, že bys ji mohl zkusit, jestli poprvé zazní v rukách něho interpretál. Máš chvilinku na přípravu, posvítíme. Takže to je sen skladatele. Když se jeho hudba hraje, Tobi, jsem se přečetl tam. Tobi, a víš, co je famila? Ne. Tak famila je rodina. Tak říkal, že to tak jako vlastně může být, že ty basové struny, které hraje jako táta, máma a pak ty děti. A tam je to přesně tak zajímavé v těch, že... To máš Maximum, že? Co to je tady ten řádek? No, tak já myslím, že už to máme. Takže Tomáš Sláma zahraje skladbu od Tobiase Amadea Krajči Famila. Prosím. Takže teďka už si užijte, samozřejmě to je legrace, Sons de Carioles, João Pernambuco, ještě chvilinku přeladíme, protože kvůli familie jsme museli opět přeladit. To je jako znělku na mobil. Znělku na mobil, no. Koule peněz, co? To mi zase to svítí, že?
tady zdržím. Podruhé, já jsem to možná nedořekl v té první části, že podruhé usedl vlastně na židli pro takovou toho krále, toho těch kytarových mini recitálů, kde ten dohraje první, když to není soutěž, tak je to takové prestižní místo. Poprvé jsme to vyzkoušeli letos v zimě a teďka po zásluze Tomovi taky za soutěž na Prague Guitar Classic, kam se musíme vrátit, protože i on ve své kategorii byl o 2 roky mladší než děcka a tenhle repertoár je tak velice náročný, že ještě potřebujeme lehounce usadit, ale leze to každý týden nahoru. Tome, toto bude tvoje deska, tu jsi vybral, je to tak? Jo. Taky si ji prohlídneš, jenom, tak jak Kristián. Potěšíš se s ní tady na chvilinku, my uděláme takový jako virval teďka s holkama tady, jako takové finále. Pak dáme zákusky a pak mě vrátíš a my tam zase dáme to logo a dám ti to na konci roku. Jo? Tomino Slamini. Tak a teďka bude to překvapno. No, nestihli jsme vůbec žádný soubor, protože jak nám to včera odpadlo na konci minulého týdne, ale holky jsou tak šikovné, pojďte Lili. Vidíte tady ty elektrické kytary, to není jenom ozdoba, my vám uděláme takovou věc, kterou jsme spíkli včera. Je to samozřejmě bez záruky, protože jsme to udělali za 5 minut. A máme tam elektrické kytary, které jsem zrovna tam měl, tak Laura nám zahrá na buben, já zahraju doprovodnou a zahrajeme ragtime. Jo, prosím, ale já potřebuji ty moje noty, ať vidím ty akordy, víš tam. Kde jsou? Tady, to je takový... Aha, jo, tam je ta učebnice. Já ti to dám. Tak, Lili se včera naučila hrát na basovou kytaru, to je velice těžký nástroj. A tohle holky hrajou tady u nás ve Frištáku, tak to ji zapojíme. Jo, a holky, rozhodně se trošku víc do toho, já potřebuju taky na to video. Takže, a to bude spíš taková sranda, ale ať končíme v nějakém týmovém duchu, který je přece jenom poselství naší školy. Tak, to je zase oblíbená Verčina kytara, jí se hrozně líbí. Verčo, zakazuj teďka, až nakonec můžeš zatáhat za tu páku, no. Na to jich rozladě. Já jsem to naladil na začátku, já doufám, že to je naladěné. Jestli to není naladěné, tak taky na to ukáž.
Tak, já najdu tam ten Jack. Ragtime je předchůdce jazzu. A my jsme si to udělali v takovém big beatovém podání, protože máme ty aparáty, které umí dělat takové prima zvuky, takže nastavíme jednu hlasitost, asi to bude trošku nevkusné, ale to nám nevadí. Tak ještě. Dobrý? A nebo to chceš nakreslit trošku víc? No jasně, tak. A já si sednu někde. Ale já musím asi tam a nějak tam prolezu. Jo, samozřejmě big beatáci u toho nesedí, že jo? Tak to příště vymakáme. Já bych těch elektrických kytar dětskám dal i víc, ale my na to prostě nemáme možnosti. Tak, Kristě mi učí. Já se tady protáhnu. Tak jo, jdeš tady. Dejme si to opravdu takovou swingu. Dáme hlasitost. Si to bez toho zkreslení. Jsem třeba, tak. A ještě si to trošku. Prostě nemáme bedňáky, nemáme zvukaře, nám to vůbec nevadí, hrajeme pro radost. Tak. Asi nám už na konci roku spadne trochu řeťaz, takže doma se nedivte, že děcka nebudou cvičit. Jdeme to oslavit zákusky jsou nachystané, poprosím tatínky, rychle stoly, tady tohleto jenom dáme dozadu. A je to, nebudeme s tím dělat dneska žádné celiky, je nás tu málo, aby větra. To bylo hrozné, já jsem to neuvěděl, já jsem si, že to bude dobrý. A on by tam byl. Dobře se zahrál. Ano, ukážu ti to potom, ale to asi tě Čau.